Mladé studio XD uvádí Minecraft Skywars. Takže vítejte u vítejka tady Skywars na serveru Nether Games. Jsme na Martě, tak můžete vidět samozřejmě. No a máme tu nějaké hráče. No a vydáme se na cestu zpátky. Vážně, co to tady vidím? Updět. Na Stark Park. Tak, super. Dva hráči. Pohodička. Už po mně jde. Tak to bude asi. Střílí lukem. Všichni jdou hned lukem. Ne. Tak to je háj. No tak nevadí, dáme další hru. Samozřejmě. Se musí. Tak, jaká má balonka, ale jestli tam vyhraje, no tak to je moje oblíbená, samozřejmě. Nejlepší mapa ever. Long Island, no aspoň tak. No, takže toto vidíte, moje nejoblíbenější mapu, no tak či pak. Vidíme, jaké na ní budeme mít štěstí. Já, super sharpness. Paši. No, tak to se nebo, jaký jsem nebyla. No, to se hodně nepovedlo, tato mapa. No, tato hra, No, takže uvidíme, jaké bude mít štěstí v příští hře. Tundra Insane Mod, no, tak to je hru na kondice. No, tak pojďme na to. Stone, šípy, dirt a dáme. Osmička, super. Protection. Ale nezak. O ne, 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 ne. Thank you.
Pa, pa. Ten chleba. Samozřejmě rolík z koupu. Nejvýhodnější. Nevím, kam zmizel. No, takže jdeme semka samozřejmě. Jenom 6 hráčů. Ano, rybář můj kraftovej. Další inteligent. Ne. Nic nebude. Cože nevím. Antičína zda tak rozhodl, prosím, krově, máte rozhodl, prosím, hor, dáte všechny aktivity, tak smaj! No tak toto. Я не вообще приветствую, как это